Čo, holky, jste si užili víkend v kuchni? Jo, bylo to super. Taky se mi to líbilo. Jo, bylo to hrozné. Proč? Jste neviděli, jak Andrea navolovala Ondru? Vždyť se na něho ani nepodívala. Jo, nebuď naivní. Tak co, jak jste si užili víkendovku? Jo, dobrý, a Marku, užil jsi s chili? Jo, a už se nehádejme. Ok. Já jsem tam nebyl. Já taky ne. A s kým jste tančili ploužák? Já jsem neměl čas dívat. Já s Kájou. Jak jinak? Holky, nevychodíme se? Jo. Jo, to je hezká. Super. Protože jsem přece dobrá fotografka. No jasný. Jo. Ty jo, ty jsou nafrněné. Ty krásu, ty kdyby si měli skočit ze svého ega na svoje IQ, tak by se zabili. To je bylo dobré, co? To je Míška. Tak počkej, jdu za tebou. Tak prostě si tady sedni. Jo. No. A sjeď to, ale zavři oči, aby to bylo lepší, jo? No a jeď. Hej, Terry, ukáž nám ten super čupr tanec. Jako myslíš tady toto, jako? Martine, běž si hrát. Míšo, ale tam máš smůlu, tady žádné čtyři lístky nenajdeš. Paříž tam nejde, že? Tady nemáme 10 půl. A ta Brazílie to taky nebude? Brazílie? Můžeme to zkusit. Ale zase tady chybí A. Mě třeba napadlo Rusko. Napad slunce. Cítím se jak Wagner na rybách, když chytí toho největšího sumce v Amazonii. Tak, vidím, že všichni, kteří umí číst, tak si nachystali matematiku. Že, Zdeňku? No jo. A budeme zkoušet. Takže, kdo chce být vyvolán dobrovolně? Zkusíme vyvolat třeba Kláru. Tak, Kláro, co? Půjdeš k tabuli? Tak pojď. No, tak 2 ze 3 příkladů máš špatně, takže to vypadá na trojku. Takže běž si sednout. Tak, končíme. Služba nám smaže tabuli.
co máme teďka za předmět? Tělocvik. Ježiši Maria. Máš se něco proti němu? Hej, tak já ho nesnáším úplně. Pojď dovnitř. Tak jdem. Tak ale zavřete ty dveře. Táhne sem, kdo tady má pořád to pryč? Hej, snad nebojí prostřečka. Akra. Ne, ale... A mi to řekla, že to bude. Hej, dobře. Tak a rozcvičku má třeba Terka. Přijde nastoupit. Vyrovnat. Pozor. Třída 7. A je nastoupená k zahájení tělesné výchovy. Dáme si pěkně dvě kolečka, aby jsme se rozehřáli, tak pojďme, pojďme. Matyáš, ty mi chtěl něco říct, tak co to je? No, Andro, já ti něco chci říct. Vím, že asi není nejvhodnější doba, ale nechci se mnou chodit. Tak jo. Ta Andrea jaká si znila. Sorry, ošklivá. No jo, KSČ. Máš pravdu, jo, oni se drží za ruku. Jo, no. Tak já už musím jít, já taky. Ahoj. Ahoj. Čau, Vaši. Čau. Dar. Ty chodíš s Andreou. Co to řešíš? No jako, že jste se drželi za ruce. Ne, jsme jenom kamarádi. Takže spolu nechodíme? Jak chceš? Ne, počkej, tak to není. Ahoj holky, já jsem Dia, Andrew a Matyáše, jak se drželi za ruce, hej, nevíte o tom něco? Jo, taky jsem o tom něco slyšela. Fakt, já o ničem nevím. Ale fakt, já jsem je viděla. Třeba jsou jen dobří kamarádi. No tak to určitě. Ahoj holky, o čem se povídáte? O ničem. Myslím, že už bychom měli jít. Ahoj, já vím, o čem se bavili. Fakt, a o čem? O tobě a o Matyášovi. Viděla tě s nima Kája. Cože?
Tak už pojďme. Jdem. Hej, včera jsem došla domů a teď říkám mamce, hej mami, dostala jsem z matiky trojku a jedničku z češtiny. A mamka, ty jsi dostala trojku z matiky a jedničku z češtiny. O čem se to tady bavíte? To jsou holčičí keci, ale i když, no, ty tady můžeš zůstat.